Jaro Sválek. České basketbalistky, vícemistryně světa 2010. Petr David. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. S úžasem jsem zjistil, že se u nás odehrál nějaký průzkum sexuálního života Čechů. Já myslím, že oni už nevědí, co mají zkoumat, tak zkoumají sexuální život. I ty výsledky jsou zajímavý, kromě nějakých nesmyslných časů, který se tam objevují a podobné bláboly. Co mě zaujalo, že jsem se tam dočet, že prý ženy, ale to celosvětově a i v Česku, to velmi vachrlatý, tak já to musím říct nějak decentně, prostě předstírají to vyvrcholení. A oni uváděli u toho průzkumu, že co je ještě zajímavější, že už ho předstírají i muži. A tak já myslím, že to souvisí s tím trendem. Muži začínají být čím dál více jako ženy. Dneska heterosexuál už je trošku nemrava, hrubec. Ale na druhou stranu, když jsem se nad tím zamyslel, tak já jsem si vždycky myslel, že ženy to vlastně předstírají kvůli mužům. Ale kvůli komu to předstírají muži? To nevím. No, teď, jak mluvím o sexu, tak jsem si vybavil ještě naši státní zástupkyni paní Veseckou, kde státní žalobci v Hradci Králové nebo kde píšou petici, že jí tam nechtějí zpátky. Tak já je chápu na jednu stranu, protože asi k ní nemají důvěru, já taky ne. Ale na druhou stranu, oni ji nemůžou jaksi vyhodit ze státní správy. Ta toho hodně ví. Ještě loni říkali, tohle tam nedávej, tohle vyhoď, tohle přehoď, tohle sundej. Tak ji nemůžou teď říct, půjdete pryč. Protože ona by mohla říct, co všechno ví. To prostě život v české politice obzvlášť přináší. A jako ukázku jsem vám přinesl, to je moje oblíbený hobby, volby do mediálních rad. Tam se mají volit zástupci společenských organizací, takových jaksi respektovaných společenských organizací, jako já nevím, Akademie věd a podobně. A poslanci z toho mají vybírat. Oni na to mají trošku jiný recept. Oni buď založejí společnost, nebo najdou nějakou pas společnost, do té šoupnou svého poslance, a toho druhý den zvolej do rady. Tak pro představu, teďko se volí do rozhlasu i do televize, tak třeba do televize navrch pana poslance ODS Václava Nájemníka, bývalýho poslance, občanské sdružení Česko-estonský klub. Ovšem sociální demokrati, aby nezůstali pozadu, tak ty nominují bývalou mluvčí paní Orgoníkovou, tu navrhuje společnost České doteky hudby a svoji bývalou poslankyni Lenku Mazuchovou nominuje společnost Slunce všem. Pozor, ta je z Únohoštiny.